Zdarec lidi, Mike Godwin je tady dneska zase unboxing. Hele, štěrchátko, dětský štěrchátko. Tady je blejskátko, tady není blejskátko, znáte červeného trpaslíka? Tak to bude přesně ono. To bude moje nový blejskátko. fakt netuším, co to bude. Mělo by to být LED světlo. Jestli to je LED světlo, je to. Ne, hej, ne, tak LED světlo to není. Je to něco jiného. Je to cage na kameru. OK, jednotlivý párty. Boom. Takzvaně cold shoe. OK. Další part. Jiný cold shoe s rychlou pinákem. Neskutečná paráda. Tohle je holder. Měl by být takhle z propraváka. Každopádně já ho budu hojně využívat takhle jako levák, taky se dá nějak chytit, takže OK. Já jsem pravák, ale spoustu věcí dělám levou rukou. Další. Tyčka, tady vidíme čtvrtkový a tři čtvrtkový závity. To je s tím rychlou pinákem zrovna, hele, povolím rychlou pinák, uchycení, boom. A je to, mám chycený cold shoe, jo. A další, pojď sem, je celý skelet. Paráda. Hele, to je absolutně super, protože tady mám uchycení pro kameru. Tady mám možnost přidělat právě tu ručku. Jo. Kamkoliv takhle. Tady mám možnost, ztratil jsem jednu podložku. Tady mám možnost si cokoliv ještě mountnout, právě že, hele, já si skočím pro foťák a podám si podložku, skočím si pro foťák, jdeme se na to podívat, jo? Tak. Důležitá věc, chytit do toho foťák s tím, že všechno tady nepoházím kolem. Paráda. Tohle je takový jako vlogerovo bych řekl must have. Tohle je jako docela fantazie, no. Držet to drží, teď to chytit rovně. Neotevřu s tím spodek foťáku, to až tak teďka v tuhletu chvíli nevadí. Protože mě frčí ještě přímo klec na tuhletu M6. Což bude ještě úplně jiná paráda. A tuhletu univerzální klec potom použiju právě na Vixiu. Jo, ale je to docela škoda, že to s tím neotevřu. Protože mělo by to něco do sebe. Rozhodně. Já tady nebudu potřebovat. Je tady kopa klíčů a kopa náhradních šroubků, což je taky dobře. To docela vymysleli. Takže pojď sem. Všecko teda ale jako poctivě utažený. A je to takový docela univerzální vynález a docela mě fascinuje, že tohle se nikde jinde moc nevyrábí. To, co tady mám, vyrábí společnost Smolrig. Já bych byl docela rád, kdyby se něco podobného dostalo na český trh. Protože asi by to mělo něco docela jako hodně do sebe. Tak, já to nejčastěji používám takhle. To znamená, tuhle tu nohu si přehodím na druhou stranu. Tady potřebuji ještě větší klíč, tyjo. Kopa klíčů, to už jako u takovéhohle systému mohl být nějaký univerzální imbus, jedna velikost a mohlo to frčet. Nemusel být každý jiný nástroj na každou jinou věc, ale to až tak nevadí. Tak, jeden. Kaš se. Posuneme tě o jedno. Takhle. K čemu je tohle dobrý? Za A, k univerzálnímu chycení do stativu, to ad 1. A ad 2, je tohle výborný k tomu, že třeba na mým foťáku, když si dám něco semka do hot shoe, do saní,
tak potom nevidím na display. Tady si všechno můžu nastrkat bokem a můžu si všechno připravit přesně tak, jak já potřebuju. Což má bezesporu obrovské, obrovské výhody. Jo. Tak, teď vezmeme tu, teď můžu udělat jednu věc. Buď to takhle jenom tyčku a nasadit mikrofon, což si myslím, že bude volba dvě potom na velké kameře. A nebo vezmu tuhle tu tyč, nebo na velké kameře, s tím plnotučným cagem, s tou plnotučnou klecí. Jo, nebo vezmu takhle tuto tyč. A teď už je asi každému jasné, co udělám. Ten semka nemám jak přidělat. Takže... mount na mic. Semka přijde mikrofon. A semka přijde handle. Je výborný, že tohle jsou takový strašně jednoduchý stavebnice. Pro mě obrovsky příjemná věc. Záživná a mám to. Jo? Mám vlogging setup. Na pohodu. Kdekoliv můžu fungovat. Kdekoliv to můžu používat. Je mi to hodně příjemný, je mi to hodně sympatický. Ještě to samozřejmě doladím, jo. Teďka je takový jako 300 z místa. Tady je ještě jedna velikánská pohoda, co se dá ještě udělat. Menší imbus. Jak moc malý. To bude tenhle. Tady tu hot shoe, nebo spíš cold shoe v tomhle případě. Studenou, protože nemá žádný kontakty. Chytnu. Povolím. Vyšroubuju a nahodím sem. No a je to. Mikrák je kam chytit. Mám tady mikrofon. Jo? Ne, že by předtím nebylo, ale tohle je takový univerzálnější, příjemnější řešení. Já jsem totiž hledal řešení, které mi umožní to, že si někam přidělám stativ, což semka prostě kamkoliv, úplně kamkoliv můžu. A budu to mít fixní, a budu to mít pevný, a budu to mít spolehlivý. Jo? Nebudu riskovat někde nějaké poškození, ulomení a tak dále. Tohle je hodně pevná, hodně stabilní věc, která odvede svoji práci na 1000%. Ale už to není na nošení na krku, na šňuru, jako bum, už asi ne. Jo? Tohle je prostě fakt jako chytnu a jdu. Že to bude chtít odladit pár věcí, ale za mě obrovská spokojenost. Jako třeba posunout chňapku o level vejš, aby se to dalo posadit a podobně. Ano, semka. Tak, jak to mám takhle, tak to můžu chytit, posadit na stůl, nebude mi to dělat virvál. To znamená třeba i posadit na palubovku v autě. Maximální stabilita. Nebo si potom můžu hodit stativ, nebo to můžu hodit celý na stativ, můžu s tím prostě udělat cokoliv a mám to vychytaný. Za mě absolutní bomba. OK. S tím zbytkem si ještě půjdu pohrát. Ten je taky hodně zajímavý a hodně užitečný. Tady je to vůbec hafo. To je pecka. Z tohohle mám fakt velikánskou radost. Tady tenhle ten vlogging setup. To už prostě... To už jako jo. Jo, to je zajímavý. Je to i fixnější potom, když si to držím třeba takhle. Jo. Můžu potažmo úplně v pohodě můžu fotit, všecko v pohodě, jo, všecko nastavovat. A ta fixnost, hlavně v rámci toho vloggingu, v rámci toho natáčení, je fantastická. Těžký to moc není, je to tvrzený hliník, protože úplně v pohodě, to vydrží lecos. OK, druhý balík. Ahaha. Tak druhý balík je Air Mouse RII Mini i28C. To je docela zajímavá věc, na kterou si nemusím brát aktuálně kudlu. Ale tahle ta věc umí fungovat jako klávesnice. Vybalím, hned ukážu. Umí fungovat
Máme někde něco... Ukaž se. Tady je micro USBčko vevnitř. Teda micro USBčko. USBčkový dongle. Zapnutí, vypnutí tady. On. Fantazie. To je strašně důležitý. Když to zapnu. Podsvícený celý. Jo, takže fn podsvítit. Krásně, úplně nádherně všechno vidím. Pod mě, nezlobí to. Takže hele, klávesnice, touchpad a ještě při namáčknutí určitých kláves Air Mouse. Takže fu a třeba ideálně volant na nějaký hry. Jo? Gamepad, všechno dokupy. Což jako... Jako jo, to se mě obrovsky líbí, to je fantazie. To je pěkně udělaný, pěkně zpracovaný, působí to na mě pevně. Žádný sráč. A takový fajn do ruky, příjemný materiál. Hlavně ten touchpad u toho, jo, nějaký gestury a tak dále, taky bude reviewčko. No a ta druhá věc v tom, to je co do boha. Si absolutně nespomínám, jo. Totálně si nespomínám. Vovoz naobjednal tolik. ZMI. Netuším. O, už vím. Jasně. Powerbanka. Absolutně fantastická powerbanka, která umí vydat 5 až 20 V. Tu jsem objednával právě kvůli Xiaomi notebooku a vůbec kvůli notebookům, protože z ní vyvedu USB-Cčko a jsem schopný s ní nabíjet notebook. Kapacita, startovní kapacita 12 000 mAh. Chápeme, při 5 V. Při použití na 20 V klesáme pod 10 000, protože samozřejmě ta zátěž je tam úplně jiná a teda a teda. Ale prostě zvládne minimálně jednou nabít ten notebook do plných, což je prostě pecka. Jo. A jak takováhle powerbanka vypadá? Pojďme. Hej, prostě proč nad tím Číňani nepřemýšlej? Nikdo nad tím nepřemýšlí u toho balení, kurník. Ale pěkný, pěkně vyslaný, molitán, aby se powerbanka nepobila, nepoliskala. Docela těžká. To musím nechat. No a vypadá takhle. Tady je krytka, takže vidíme, že jdeme do všeho nového. Dvě USBčka, jedno USB-Cčko. Jo. Když zapnu. Tady se mi ukáže odpočet v rámci toho, jak je nabitá. Super. Tady píšou 20 000 mAh, tam píšou trošku to. Těžká, ale působí na mě taky. Pevně. Nikde se nekvedlá, nedělá žádný rošambo. A nemá nic, co abych nepotřeboval nějaký světilka navíc a tak dále a tak dále. Prostě powerbanka. Máte se na co těšit za reviewčka. OK lidi. Hele, jo, ještě k powerbance. Powerbance, kabeláž. Je tam USB-Cčko. Jsou tady dvě USB-Cčka. USB-C na USB-C a USB normální na USB-C. Super. Super, fantazie. To se mi hrozně líbí. Tak jo lidi, díky za koukání, užívejte si život, rozmazlujte se. Hej, z tohohle mám úplně fantastickou radost. To ještě musím doladit. Rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau.